get some tequila. Takže basen lidi, já vás vítám u dalšího videa a jdem se podívat na ty šery, jsou tu aktorky, všichni na ně čekali. No, dobře, prostě se na ně podívám. Jo, jsem tady s Wendy. No konečně, já jsem si říkal, že na to úplně zapomeneš. Čus! Čusák, nusák, busák, nazdar. Já už tě vidím. Jej, tady jseš. Dáme si grupač. Oh my god, a úžasný šíři, že jo? Ano, samozřejmě. Mně se strašně líbí ten hnědej, tuten, ano, přesně tuten. Kolik stojí? Hrozně moc. 900, ty vole. Já nevím. To je první baťovská cena toto. Já si zajdu na účet Rachel a podívám se, jak to na něj vypadá, nebo jak vypadá ten kůň. A pak si rozmyslím, ale vím, že Tanya si ho bude prej kupovat. Mně se líbí ten černý. Ale jako asi všichni. A nejméně se mi líbí ten černý a nejvíc ten hnědej. No tak jsou jenom dva, že jo? Tak si... Jsou tři, jeden je ve Fort Pindě. Fakt? Jo. Jo. Černý, ten hnědej s tou sakra hnědej s černou hřívou. Jaj. Ten je černý. Není. Je? Není. Je! Nekřič na mě. Tak jdem do Fort Pinty. Tak fajn, no. Jako jsou velcí, já nevím, já prostě mě strašně štvou na nich ty kroky a ani vzhledově se mi zas tak nelíbí, řekněme. Mně přijdou moc tlustý. Já nevím, já si radši koupím Švéda, než tohle. Já nevím, mně se jako líbí, ale prostě mi přijdou moc tlustý a že mají malou hlavu. Takže prostě jsem to čekala, že zase, oni furt přidávají nový koně, ale aby pracovali na, čau, ale to aby pracovali na, čekajte. Takže já už jsem ve Fort Pintě teda. Já se portuju. Fort Pinta. Koně se nenačetli hezky. Ve Fort Pintě nikdo není. V té nový ohradě je. Nový ohradě, what? No já ti to ukážu. Lol. Na ty prej, proč nejste zrovna vtipný? Jo tady, jo. Taky se mi nechtěl načíst. Docela hezkej. Ach jo, proč já ty koně tak nemusím ty nový? Proč? Why? Nevím. To je zase strašně zbytečný, protože si vím, že přidají nový koně a oni se ti nelíbí prostě. Přesně tak, hele, já jsem čekala prostě něco víc, mě prostě, já nevím. Já jsem poslala tlustý koně. Mně se to nelíbí. Dělají čím na tím tlustší koně. Jo no, čím na to, jak je Beautynka úplně hubenoučka. I ten Morgan je takovej střední. Koukej na Lightstar, jo, takže jako. I ten Morgan je tlustější než Beautynka, jo, to prostě. Vem si, že ten šir je dvakrát větší než Morgan. No to jo no, takže já si ho kupovat asi nebudu. Já se musím podívat na ten účet Rachel, no, jednoduše. Mm. No tak já nevím co dál, jako pak už jsou tady jenom zase, ježiš, Market a tr, takže to dám když tak zrychleně nebo tak. Takže yeah. Asi se tady rozloučíme, že ano? Asi jo. Pro info asi bych si kupila radši spíš Morgana, já nevím, já to prostě potřebuji vidět, no. Takže já se tady s vámi loučím a čus. Já taky, já čus. Čus. J'ai retrouvé le sourire quand j'ai vu le bout du tunnel. Où nous mènera ce jeu du mâle et de la femelle? Du mâle et de la femelle. On était tellement complices, on a brisé nos complexes. Pour te faire comprendre, t'avais juste à lever le cil. T'avais juste à lever le cil. J'étais